troufal dát, protože to... Libujete si v nich v těch věcech? No, podívejte se, já jsem jako celkově docela normální, že to se plyne z toho, že tedy jsem již delší dobu ženat, že s tou dámou, teda, která tady inkognito, jak si a mám tedy 4 děti, z nich 2 jsou tady, že jo, 2 jsou tady v Anglii. A takže jako to nevypadá, aspoň teď nemám žádnou takzvanou deviaci velkou, že jo. No tak tím jsem to snad odpověděl. Já to znám, prostě, já v tom, prostě mě to určitým způsobem irituje svou bizarností. Tak jako řekněme, já nevím, řekněme gotické konzole, že kde jsou ty různý potvory, že třeba, já nevím, New College Oxford, že tam jsou krásné držky. Tak prostě mě to tímhle způsobem jak si přitahuje, ono to jakousi negativní estetiku. Ale jinak jako, a taky tím ukazuju, jako moderní literatura, že je toho plná, a teď prostě oni to tak jako glorifikují. Teda ten Kundera, kterýho, že jste mi podstrkovali, že to jako mám být já. Protože on ani teď některý když jsou dost vzdělaný, tak nevědí, že to, co oni pokládají za normálně, je vlastně perverze. A říká tedy, když už jsme u toho Kundery, no to by mě mohl říct, a ne, no tam to mě snad nemůže vzít k soudu. Tam někde píše, v který už v té knize v jedný tý slavný, že prostě bez lejna, tedy on to tam říká tedy naplno, asi přece ještě by nebylo jaksi erotické lásky. No tak to je blbost, protože to je skatofilie, to je perverze, že jo? No a to naopak prostě většinu normálních lidí to odpuzuje, že jo? A on to neví, on myslí, že prostě, no tak to je...